Vážení přátelé a fanoušci našeho ateliéru PV9, jsme zde opět po letní přestávce, po letním mezidobí u pana doktora Richarda Knota. A já bych se vás, pane doktore, chtěla zeptat, jak jste strávil prázdniny, protože jsem od vás dostal řadu vlídných zpráv a také jste mi napsal, že máte dovolenou asi 14 dní a to, že to si nechcete, opravdu nepřejete být rušen. Ano, ano, tak tedy dobrý den. Máme po prázdninách a mám na ně úplně úžasné vzpomínky na letošní prázdniny, protože ty předcházející prázdniny jsem promarodil celý ten rok, byl jsem 5x postupně hospitalizován, mám úplně nový kardiostimulátor, ale to se všechno odehrálo před tím rokem, kdežto tentokrát jsem se do nemocnice vůbec nemusel podívat. Na prázdniny jsem se skutečně velmi těšil. No a přesně jsem dával dohromady ty povinnosti pracovní a všechny ostatní a až mě vyšel jeden týden úplně celičký, kdy nebudu muset nikde nikomu se hlásit, odevzdávat práci nějakou, nic. Dohromady to bylo 10 dnů, pátek, sobota, neděle plus celý ten týden. Oznámil jsem to přátelům a známým, že si nepřeji být rušen o svých prázdninách, o své dovolené. A začalo to. Začalo to tím pátkem, který nebyl zrovna nejšťastnější, protože byl pohřeb zasloužilého umělce Karla Sýse, básníka. A my jsme se s Karlem kamarádili. Byli jsme takový zvláštní vztah jsme měli mezi sebou. Protože já jsem se v roce 88 a 89 hodně rozepsal, především do orgánu, do deníku Rudé právo, a Karel Sýs, šéfredaktor týdeníku Tvorba, ano, se na mě obrátil, zda bych nechtěl psát pro něj. Tak jsem psal spolu se svojí ženou Renátou, jsme mu dávali články, tak jak si Karel přál. Bylo to perfektní a já jsem se pořádně rozjel. No, došlo ovšem k tomu, že Karla už to přestalo bavit, protože jsem se rozjel až příliš. A udělal to tak, že mě jednou k sobě pozval oficiálně jako šéfredaktor, ale tam na mě čekali doktor Ondřej Neff, publicista, spisovatel, a doktor Jaroslav Holoubek, publicista a básník. A ti mě předali od Karla Sýse, inženýra, šéfredaktora tohoto týdeníku, mě předali dopis, kde mě vylučujou ze svých řad a že už si nepřejí, abych pro ně publikoval. Trošku mě to překvapilo, ale nedalo se vůbec nic dělat. No ale pak už brzy přišel, v tom 89. přišel listopadový puč, všechno se otočilo, všechny nás od někud vyházeli a živili jsme se tak nějak všelijak. A jednou, pamatuju si přesně, že to bylo 4. dubna, protože 3. dubna mám narozeniny, je Richarda, jsem na žádost vydavatele budoucího měsíčníku Leo, pana Pavla Koriaka, jsem šel navštívit vedení tehdy nové erotické strany, nezávislé erotické iniciativy. Že tato strana existuje, jsem dobře věděl, protože když se to všechno zakládalo, scháněli podpisy, tak já jsem pracoval v takové té poslední křeči režimu, jsem pracoval na úřadu předsednictva vlády a závistivě jsem se díval v televizi, jak lidé sbírají podpisy, aby mohla být založena nová strana, a litoval jsem toho, že tam nemůžu být, že musím se věnovat těm povinnostem, jako vodit Havlák předsedovi vlády a takový to bylo, takové rutinní, kdežto na tom Václaváku a jinde byl určitě mnohem zajímavější život.
No, pak mě ovšem jako vyhodili jako všechny ostatní. Jako ten režim se změnil, tam nastoupili úplně jiní lidé. No a já jsem se tedy, a teď se vracíme k tomu 4. dubnu 1990, já jsem se 4. dubna ocitnul v Praze na Břevnově, kde jsem našel správné číslo popisné a dole v suterénu jsem vešel a tam to bylo stylově dokonalé. To bylo jako z nevkusných filmů z 30. let. Prostě tam se zhora od stropu visela žárovka. Na drátě visela žárovka, 60. A to byl jediný zdroj světelný pro celou tu obrovskou místnost, kde ještě v polovině místnosti bylo složeno uhlí, a v té vyklizené polovině byl stůl, nad ním ta žárovka a já jsem úplně mizerně viděl, kdo sedí za tím psacím stolem. A než jsem se pořádně rozhlédnul, tak se ozvalo z rohu místnosti. Ahoj, Ríšo. A já jsem tam okamžitě šel a on tam seděl, zasloužilý umělec, inženýr Karel Sýs, který šel dělat rozhovor pro úplně jiné periodikum, s novým vedením té nové politické strany. Takže každý z nás odvedl svou práci, Karel tam byl ještě s jiným zasloužilým umělcem. A pak jsme šli na tramvaj, jsme se vraceli a říkali jsme si, jak šílená je to doba prostě, kdy úplní blbci jsou šéfy politických stran a kam tato země, kam je vedena do záhuby. A kdyby se toho, a to hovořil Karel, kdyby se toho chopil někdo inteligentní, pracovitý, činorodý, tak to tady okamžitě uchopí tu moc v té straně a postupně začne budovat a získá prostě i moc ve státě. Takže jsme došli na tramvaj, mě to nedalo spát, rozloučili jsme se s tím Karlem a druhý den jsem se tam vrátil do té suterénní místnosti, do toho bývalého skladu uhlí. Seznámil jsem se s těmi vedoucími představiteli té nové, to byla čtvrtá politická strana v pořadí od toho listopadového puče, čtvrtá. Seznámil jsem se s nimi a během 14 dnů jsem tam udělal puč. Uchopil jsem se moci a držím to dodnes. Ale teď nevím, soudruhu doktore, kde byla otázka. Já jsem se ocitl někde jinde. Ne, pojď, protože vlastně... Jo, ty prázdniny, ta dovolená. Že první den byl vlastně pohřeb Sýse. Ano, ano. Takže na Karla Sýse jsem, ano, to jsem si vzpomněl, protože jsem mu byl na pohřbu, ano. Karlovi. My jsme se potom s Karlem zkamarádili, potom 4. dubnu. Karla jsem zval jakožto předseda nezávislé erotické iniciativy na různé akce. Karel rád zasedal v porotách, kde se hodnotili krásné dívky, respektive jenom část jejich těl třeba. Tak Karel byl dobrý organizátor a byl znalec ženské anatomie. Bylo to s ním nesmírně jako zajímavé. Vnášel do tohoto intelektuálního ducha. Nebylo to jenom takové to... Ne, Karel velmi kultivovaně ocenil, co bylo zapotřebí ocenit. A znovu mě uveďte na správnou kolej. A vlastně to byl teda první den té vaší dovolené, 10 dní. Jo, ano, takže první den mé dovolené. No, já se omlouvám. První den mé dovolené prostě byl, že jsem byl na pohřbu Karla. Pak byla sobota, neděle, měl nákup, pravidelný úklid domácnosti, všechno jsem dal do pořádku a těšil jsem se už na pondělí, kde začneme absolvovat fakultativní výlety. Na každý den v tom týdnu prostě jsem měl naplánováno, kam s mojí ženou Renou půjdeme, co všechno nového poznáme, protože jsme i mobilní, o všech 13 aut jsem postupně přišel, jsme
jsme tedy, jak si poctivě řečeno, jsme chudí, ale na vlak máme. Na vlak jsem si ušetřil, na autobusy, čili ty fakultativní výlety mohly být dobré. Takže v pondělí ráno jsem byl normálně nakoupit, jsem v jednotlivých obchodech, abych to vystřídal, jsem koupil v jednom housky, v druhém chleba, začal jsem trafikou novinama, kde kupují, mohu jmenovat ty deníky, nebo to no, musíte vystřídat. Deníky Právo, dříve Rudé a Mladou frontu Dnes. A měl jsem z toho radost, uvařil jsem oběd a po obědě jsem se obléknul do kraťasů prostě, do baťůšku jsem připravil dvě lahve s vodou, dvě tatranky a dvě jablka a čekal jsem a čekal, až se jak si připraví žena a když byla hotová, tak jsme vyrazili na výlet. A šli jsme, prošli jsme prvňaším rondelem a potom jsme prošli Praha 5 Lužiny, no respektive Praha 13. A tam jsme překročili vozovku a ocitli jsme se už katastrálně ve Stodůlkách tam. Šli jsme okolo zdravotního střediska a pak těma, mezi těmi krásnými domy, až jsme došli na poštu. Tam si moje žena vyzvedla starobní důchod. Byl jsem u toho poprvé v životě, protože zatím jsem tu důvěru jako nedostal. Já jsem seděl na lavičce a viděl jsem, dělá to úplně stejně jako já, když beru starobní důchod, vytáhne občanský průkaz a tak. Proběhlo to hezky. S tama jsme nastoupili na metro, to je stanice metra Stodůlky, a jeli jsme zpátky tu stanici k nám na Luka a šli jsme domů. A opravdu jsem usínal s pocitem dobře vykonané práce, s tím, že plníme plán dovolené. A druhý den ráno. A máme tady druhý den dovolené. Ne, teď už třetí den. Protože vlastně byl ne, pátek, sobota, neděle. A ano. Teď jsme ve čtvrtém dni, kdy jsme byli na tom výletě až ve Stodůlkách na té poště. Takže ten další den bylo úterý a já jsem ráno zase šel nakoupit, to mám takový kolečko těch jednotlivých krámů prostě, které když vyjmenuju do nějakého článku v týdenníku Naše pravda, tak mě to seškrtají, že to je reklama. Takže, tady můžete. Takže tam jako vyjmenovány ty obchody nejsou. Takže jsem šel nakoupit, uvařil jsem v oběd, po obědě jsem si oblékl zase ty krátké kalhoty a do baťušku opět dvě lahve s vodou, dvě jablka a dvoje tatranky. Ano. A čekal jsem a pořád nic a manželka pak řekla, že se jí nechce, takže jsem se zase svléknul a bylo to. Ten třetí den ve středu, to bylo totéž, ráno jsem nadšeně šel koupit denní tisk a chleba a pečivo a ty věci, které jsou zapotřebí k uvaření oběda. Uvařil jsem, najedli jsme se, zase jsem se připravil a čekal jsem a čekal a zase nic. Manželka prostě řekla, že jako nemá chuť. A to. Takže byly horka taky, tak že? Byla poměrně teplá, nebyly to šílené hýci úplně. No a pak stejným způsobem proběhl čtvrtek, pátek, sobota, to jsem dělal, že jo, úklid, luxoval, a to prostě takové ty běžné domácí práce. No a pak byla neděle, tak jsem uvařil prostě nedělní oběd a umyl jsem nádobí a pak jsem tedy jako říkal, že kdo ví, jak to dopadne, ale přesto všechno jsem se obléknul a pak přišla obrovská radost. Začala se oblékat i manželka, že vyrazíme. Měl jsem z toho opravdu velikou radost, ale jí to trvalo. Trvalo jí to pořád až do momentu, než začalo venku pršet. Takže jsem s tím baťuškem do zádech stál ve dveřích na balkon, na loďí, a hleděl jsem, jak krásně jde ten déšť a tím končila moje dovolená. Byla to úžasná dovolená na Zotavenou. Nebylo to nijak daleko prostě, ale bylo to strašně jako hezké. Užil jsem si to.
A co jste tedy vlastně dělal ty odpoledne, když jste nakonec na ten výlet nešel? Čekal. Čekal jsem, že no, četl jsem si knihy, časopisy prostě. Já jsem nechtěl žádné práce dělat, protože měl jsem dovolenou, takže ano, jsem se nechtěl zabírat jako ničím jiným. No, něco jsem snad i psal prostě a čekal. A četl jste něco zajímavého? V této chvíli určitě ano, v této chvíli, ale nebudu lovit v paměti, v mizerné paměti. A měl jste plánované nějaké tedy okruhy, kam jste chtěl jít? Kam třeba se... Bylo toho všechno. Na Karlštejn jsem jako chtěl, abychom se jeli podívat. A to by stačilo pro tuto chvíli. No. Takže tohle byl pan doktor Richard Knott a jeho strávená dovolená. Naschledanou.